don't touch anything. Hej, zeptáme se, jestli přijel na rakole. Přijel. Jo? Jo, jsi dobrý. Protože jsem mal z Anděla, že? Jo, aha. A ty si, prosím tě, jakým způsobem ti to trvalo z Anděla 15 minut? Jakoby... To je dobrá otázka. Jo, protože jsem si dal rezervu. Jo, takhle. Protože jel jsem z nejvzdálenější části Anděla, to znamená už skoro Smíchovské nádraží. Aha, A tam teď jsem měl na rekole a napadlo mi, že to bude trvat asi 5 minut a trvalo to 6. A napsal jsem ti 15, abych měl rezervu. Tak špatně, jo. To je No, To tak nemá- promiň, ne, až tale. ne, Janku. Tak pojďte to, už Ale teď už si musíme povídáme na Musíme ostro. to uvést, Tak Ráďo, začni, 3, 2, 1. Takže zdravím vás, naši diváci, na první a doufejme poslední epizodě našeho školního podcastu Štýlo. Tak to dopadá, když ChatGPT dáte, ať vám pojmene podcast. Moje jméno je Radek Belfín, můj co-host je... Haštel Čižinský. A náš host je... Janek Rubeš, dobrý den. Dobrý, Už teď dobrý je to den. nejlepší podcast, jakým jsem kdy v životě byl, kluci. Ahoj Janku, vítáme tě. To je docela smutný. To je docela smutný? No. Tak to říká o kvalitě ostatních českých podcastů. jestli tady to už je rovnou ten nejlepší. Jo. To je pravda. Takže já, jestli smím, tak já bych velmi rád začal. Řekni nám něco o sobě, protože někteří z našich diváků možná nevědí, kdo vy jste. Já jsem jeden z nich. Já jsem Haštelův kamarád, jsem mistr republiky ve skládání Rubikovy kostky, čemu se věnuju od dětství a dělám to vlastně na pomalost. To znamená, většina lidí to umí rychle a já se snažím udělat rekord v tom, že to budu dělat pomalu. Dobrá. To je velice zajímavá disciplína. Jako měli bychom do World Cube Association, což je asociace, která se stará o zařizování soutěží všude po světě. Měli bychom tam navrhnout, aby zařídili nový event, který by jakoby byl o tom, aby to složil co nejpomalejc. Ano, já právě z World Cube Association, kterou znám velice dobře, jsem v úzké spolupráci, to ty víš. Dobře. Nějaká práce mimo skládání kostky? Jasně, živím se jako průvodce turistů po Praze. Dobře, to je zajímavé. Já když jsem se vás Google před tady tím podcastem, tak mi to tady řekl žurnalista a youtuber, tak co je na tom pravdy? To záleží, jestli co jste jako vygooglil. Byla to první věc, co mi vyplvala Wikipedie. Jasně. Jasně. Jako považuješ se spíš za žurnalistu nebo za youtubera? Teď přišly složitý otázky. Je to strašně dada a je to skvělý. Považuji se za průvodce. Průvodce. Dobře. Takže je to vlastně jakoby kombinace obojího. Je to když vlastně nakombinuješ žurnalistu a youtubera, tak ti vznikne průvodce, no. Průvodce takovým tím nelehkým temným obdobím. Je to tak. Nelehkým obdobím tím myslíte jako dnešní vládu, nebo tím myslíte jako Česko jako celkově? Definujte nelehké období. Nelehké období asi spíš v osobním životě, který prožívám. Dobrá. Takže vy jste váš vlastní průvodce svým životem. Temnot čím? Vy jste řekl, že jste průvodce temným obdobím. Temným obdobím asi jo, no. Já mám takovou otázku. Přemýšlel jsi někdy, že by ti prostě došel content, co bys mohl natáčet o Praze a přesunul by ses třeba do Brna, Ústí nad Labem? Nebo někam. Tak to je mi líto, kdyby se někdo musel za contentem přesunout do Brna nebo do Ústí. Ne, to je seriózní otázka. Určitě, kdyby mě došlo, o čem točit tady, tak bych skočil do nějakého jiného města. Občas to děláme. A myslíš si, že to hrozí? Jakože... My už to občas děláme. My už občas, když chceme se jít podívat někam jinam, tak jedeme, ale ne do Ústí. Jakože máš pocit, že Praha je už tak jako tebou srovnaná, že už jako můžete se přesunout dál. Já si můžu trošku specifikovat, proč ne zrovna do Ústí? Jasně, to se ptáte samozřejmě správně, ale asi bych preferoval to Brno před tím Ústím. Dobře, ale z jakých důvodů? Z jakých důvodů ne to Ústí? A vy jste z Ústí, Radku, že se vás nejsem, jenom to zajímá. Protože ho neznám. Nevím, co tam je zajímavého. To je fér. To nikdo. Tam je temno i ve dne. Tam teď se nikdo nevrátí. Dobře. To je takový klíše. Janko, kdy začala tvoje YouTubeová kariéra? To byl docela dobrý metafor a ty to nechyt. Já jsem ho nechyt? No, protože tam je sídliště, který se jmenuje... No, to je jedno. Kdy začala moje YouTubeová kariéra? Ano. No, když jsem asi nahrál video na YouTube. Dobrý, další otázka. Dobře, můžu trošku jako, co bylo třeba to první video na YouTube, co jste nahrál? To první video se jmenovalo Pražský chodec. Aha, a o čem bylo? Bylo o tom, jak chodím Prahou. Dobře,
v takový stop motion animaci. To znamená, že vlastně vezmeš video, ale uděláš z něj jenom fotky a ty fotky pak dáš za sebe, aby to vypadalo jako video. Jasně. A já jsem to tak dělal, že jsem jako chodil, ale vystříhal jsem všechny záběry, kde jsem chodil, takže tam zůstaly jenom, když jsem mám nohy na zemi, takže to vypadalo, že jsem jel takhle po té zemi. To zní zajímavé. A už tehdy si tam měl odhalený obličej, nebo ještě Měl jako jsem odhalený obličej. Abych si chtěl Opravdu to znělo zajímavě, nebo jste to jenom tak řekl? Ne, já velmi, to bude znít, já velmi rád poslouchám lidi, jak mluví. Jo? Jo. Takže jste posluchač podcastů? Ne, nejsem. Nejste. Tak jste si řekl, že si jeden jako uděláte sám. Ne, já rád konverzuju s ostatníma lidma. Ty Radku, to je příjemný, já teď taky s váma rád budu konverzovat teda. Ano? No, začnu být vážnější. Já jsem na začátku s tou Rubikovou kostkou jsem chtěl říct, že to byl vtip. Že já... to byla reference na věci, co se staly před podcastem. Aha. Že to samozřejmě vystřihneme ten začátek, to tam nesmí být. To nesmí tam skončit. musí být. Dobře. Dobře, abych se chtěl zeptat, koukáte se nějak jako, ne pravidelně, koukáte se na YouTube, aspoň jako trošku? V tom případě si chtěl zeptat, kde je váš nejoblíbenější třeba český YouTuber? Určitě se nekoukám trošku, myslím, že se koukám hlavně na YouTube, což se jako pohyblivých obrázků týče. A můj nejoblíbenější YouTuber... Stříhat teda umíte, jo? Víceméně. No, tak počkáte ještě chvilku, já nějakýho vymyslím. Ne, žádný mě takhle nenapadne. Jako samozřejmě nabízejí se, řekl bych, stálé hvězdy, Kovy, Jirka Buríšek, ale... To je ten, co vysvětluje věci. To je ten, co vysvětluje věci. Co byste označil jako váš největší novinářský úspěch? Moc mě bavilo, když jsme točili o taxikářích nepoctivých v centru Prahy a to mě bavilo moc. A jestli to byl úspěch, to nevím. V čem nepoctiví taxikáři spočívají? Co je ta nepoctivost? Ta nepoctivost. A to je dobrá otázka, jak může člověk být nepoctivý taxikář? Že tě na schvál odveze na špatný místo a potom... nebo... Žertuješ, ale ano, to dělají. Ne, jakože by tě odvez na druhou stranu Prahy, ale nevysadí tě na tom konkrétním místě, protože ten nepoctivý taxikář má strach z toho, že tam bude kontrola. Takže on často tě vyhodí třeba o ulici vedle a ta nepoctivost hlavně spočívá v tom, že ti naúčtuje víc, než je standardem nebo než může. Protože je nějaká... Jestliže je to nějak omezovaný. Je to omezovaný, ne státem, ale městem, no, takže si prostě neúčtuje víc. Dobrá. Kam jste vlastně chodil do školy? Chodil jsem do školy na Uhelný trh. Tam taky jsem chodil. Tam jsi taky chodil, no, proto to říkám. Tam to neznám. A víte, kde je Uhelný trh? Nevím, kde je Uhelný Tak to trh. už se netrápím tolik, když jsem přišel do dveří a vy jste řekl, že mě neznáte, protože když neznáte ani Uhelný trh, tak to je... No. A pak jsem chtěl jsem na Panskou, abych se mohl učit takovému řemeslu. A tam mě nevzali. Takže se dal na YouTubera. Takže jsem si... Jak jsem vystudoval, Slyšíte to, děti, když nedokážete na školu, tak snadte se YouTube. Přesně, já jsem vystudoval jedinou školu, která má to YouTube v tom názvu a to je UTB, což je Univerzita Tomáše Bati. To je zajímavé. To mě napadlo teď poprvé, to je docela dobrý. Nás strašně, Haštala, když se písal otázka, jak ho hrozně zajímalo, kde je váš kameraman? Já vím, kdo to je, ale... Jo? Dobře, tak já nevím. Nebo jméno, nic jiného. Já jsem sice na začátku hned jako k tomu úvodu jsem řekl, že to je nejlepší podcast, jakým jsem byl a teď jsem si už tím jistý. A je to Honza Mikulka a Honza Mikulka není jako, nechci říct jenom kameraman, ale je spoluautorem toho, co děláme. Mně přijde takový, že my jsme ho zapomněli sem pozvat, to znamená, že on jakoby stojí za tím všem natáčením, ty si tam prostě stoupneš, odpovídáš to a ty prostě tady v těch podcastech jako slížneš tu smetánku, takže... Aha. Ty máš pocit, že tohle je ta smetánka? Naprosto. Tak poněkud kyselá smetánka. O to nejde. Je skvělý název tohohle podcastu, kyselá smetánka. Tak jo, my jsme teda původně chtěli, aby ten hlavní téma tohohle podcastu bylo o těch podvodnících, kterým říkáte ruličkáři. Proč jim říkáte ruličkáři? Protože ty peníze, který nosí sebou, nosívali dřív smotaný v ruličce. Tak z toho vznikl název ruličkáři. A je proto nějaký důvod, že měli v ruličkách? Nebo to prostě estetika? Byl ten důvod je, že oni, když ten původní podvod tohohle řemesla bylo, že když ti odpočítávali ty peníze, tak když je odpočítávali, tak potom tu jednu bankovku si schovali a tu ti nedali. Takže to před tebou počítali, ale trikem jednu dali pryč a měli to v ruličce právě.
No, takže už to vlastně nejsou ruličkáři, jsou to jako měničkáři, no. To je zajímavé, takže takový kouzelníci nižší úrovně. Kouzelníci, no, nebo vyšší, no. Tak to je základní kouzelnický trik, že jo? Tu si dám do rukávu. Jmenuje se, pokud se nepletu, Gypsy Switch. Tak to nevím. No, můj kamarád kouzelník to jednou učil právě tady ruličkáře na ulici, protože to dělali blbě a on jim řekl, pojď mi to, já ti to ukážu, jak se to dělá správně. Dobře. Ale dneska už to nedělají, dneska oni už používají jenom prostě jiný bankovky. Jasně, pak jsou tady taky kryptoskemeři, to, že se nebudou úplně ruličkáři. To nejsou ruličkáři, to řeší ten mikýř, no. Jo, ano, to já vím, no. Vy natáčíte videa ve 2 jazycích, pokud se nepletu. Ano. A ono opět, toto zajímalo hrozně moc Haštala. Jestli jako je to předabovaný v postprodukci, nebo jestli tam jako celý přetáčíte 2krát a stojíte tam a říkáte to druhým jazykem? Stojíme tam 2krát a říkáme to druhým jazykem. A je to jako efektivnější? Je to výrazně efektivnější. Takže jdete třeba 2krát do restaurace, si obřenáte webshop Nedlozelo. Pojďme zkusit teď, jako, jo takhle. Ano, podívám se a řeknu, můžu si prosím objednat webshop Nedlozelo? A pak řeknu, can I please get webshop Nedlozelo? Jo takhle. Jakože tam začíná 2krát za sebou, ne že jako jeden den český. Ne, to ne, hned za sebou. Hned za sebou je to výrazně jednodušší. A hádám, že musíte říct nějaký tý servírce, případně servíry, protože to by znělo trošku divně. Ano, občas ty lidi jsou překvapený, no. A jako neplete se ti jazyk, když furt pořád switchuješ mezi češtinou a angličtinou? Ano, plete. To musí být to bych totiž nezvládl, takže... Spíš si nepamatuju, jestli točíme, protože se snažím Honzovi, který většinou stříhá už, nebo skoro vždycky, ulehčit ten střih, tak vždycky nejdřív mluvím česky a pak anglicky a pak to zapomenu v půlce a přehazuju to, tak se mu vždycky omlouvám, protože když si to asi rozděluje, tak to má složitý. Už to vyplo se ta kamera, co došla páska? Ne, tak ne, nic. Dobrý, okay. Technické problémy snad nejsou, protože si budou, tak to nevím, kdo to spraví. Protože učitel už asi tak jako 3 minuty na hodinu angličtiny. To byl výborný, tady byl učitel a říkal, na nic nesahejte a odešel. No, tak uvidíme. Snad se nic nedozbije. My jsme odskočili od toho tématu Odskočili jsme od ruličkářů. Od ruličkářů. Já jsem se ještě chtěl zeptat, jestli od té doby, co jsi se do nich pustil, jestli máš pocit, že se to jako zlepšilo, nebo jestli je to pořád stejný. Je to úplně stejný. Stejný. Není žádný rozdíl. Ne. Skoro bych řekl, že to je horší, protože to víc lidí ví a víc lidí vidí, jak to je jako tomu okolí jedno. Chápu. No. Hele, teďka jsem viděl video 2 dny starý nebo 3 dny starý, nějakou čokoládu jsi tam kritizoval. Ano. Jsem nekritizoval, ale dobře, pokračuj. Nepřijde ti jako, že jsi občas v takovýchhle situacích jako zbytečně konfliktní, protože je to jako, ve finále to není úplně podvod, je to prostě jenom předražená krabička s nějakou ošklivou čokoládou a je vlastně zbytečný s tím konfrontovat ty prodejce, protože se to stejně nezmění. Asi by mě to nenapadlo, kdyby to neposlal ten divák a poslal jich to víc, že byli překvapení, co v té krabičce našli. A ten příběh mi přišel kouzelnej, že na té krabičce je fotka Pardubic, vevnitř je levný turecký bonbon a prodává se to jako Prague chocolate, tak mi to přišlo dobrý. Ale jako kdybych to měl zařadit na žebříčku problémů, který mě baví řešit, tak je to první od spoda. Mě by jenom zajímalo, když už mě to tak napadá, co se vlastně, od jakého jeho momentu se to jakoby klasifikuje jako podvod? Když někdo prodá jenom předraženou čokoládu, tak je to podvod? Nebo to už když to je trestný čin. Já taky tímhle slovem nešermuju, tak jako mladí na TikToku, kdy řeknou, jasně, kdy slovo scam se stalo absolutně běžný pro to je scam, všechno je scam, tak ne, scam je podvod, to znamená někdo vás musí podvést a musí to udělat tím, že ti řekne, že tohle je bílé víno, ale je to voda, tak to je podvod. Ale jestli ti někdo prodá tu vodu za 10 000 korun a ty to přijmeš, tak to podvod rozhodně není. Chápu. Tak to je zajímavé. Jo, to já nevypadáš. Nevypadáte, pardon. My tak oscilujeme mezi tím tykáním, vykáním, to mě je sympatický. Jo, tak za to se omlouvám. Ne, naopak, já se omlouvám vám, já jsem přišel a řekl jsem dobrý den, ahoj a čekal jsem, že vy si vyberete a vy jste si vybrali cestu vykání. Vy jak jste starší, tak já vás jako beru jako autoritu, ale... To já beru jako vás, vy jste přece hostitelem tohohle podcastu. Neměl byste, jsem student a Bůh ví o kolik mladší než vy, takže... Jo, moc ne. Dobře. Dobře, necháme to. Ještě tu máme jeden segment a to je zvonění. Kdy jsi začal zvonit? Chodíš nějak aktivně zvonit? Ne, nejsem jako ty, Haštale, že bych byl aktivní zvoník. Já se teda upřímně osobně nepovažuji za úplně aktivního zvoníka, občas zajdu, ale nejsem aktivní. Nejsem v rozpisu minimálně. Nejseš v rozpisu, ne. To asi taky ne. Mě
tuto kouzelnou profesi ukázal náš společný kamarád Ondřej, který mě párkrát vytáhl na kostelní věže na Starém Městě pražském a mě to omámilo, uchvátilo a i díky němu jsme tehdy se zapojili do sbírky, kde se vybralo na zvon do Havla. Václav. A ne, my jsme vybírali na Jana, do toho malého, do věžičky. Jo, Jana. No, u Václava jsem ještě podle mě ani nebyl. A pak samozřejmě 981, která je prostě skvělá. A plno dalších zvonů. Jak často přibližně zvoníš? Jako třeba do měsíce? Jednou za měsíc si asi jdu zazvonit na náplavku, což může kdokoliv v pondělí v 6. Jakože jen tak pro srandu. To není asi pro srandu? Nebo je to pro srandu? No není. Ale jako občas, když vidím ty turisty, jak zvoní, tak to je jako pro srandu. To je tam Proto je to turistická atrakce, že? Je to asi turistická atrakce, no. A Janko, jaké... Ale když chodí zvoníci zvonit, tak to rozhodně není turistická atrakce a není to pro srandu a vždycky je nějaký důvod. No. Chápu. A měl jsem i tu čest zvonit v Týnu a tak to. Na Marii. No. Jaký byl tvůj první jako experience se zvonění Marii? Můj první zážitek nebo zkušenost se zvoněním na zvon Marie byl ten, že se urvalo srdce, což jsem myslel, že se děje tak asi jednou za 1000 let. Bohužel to padlo na mě a já jsem se několikrát ptal právě svého kamaráda Ondry, co se tak stane, když se utrhne srdce u zvonu. A on říkal, no tak zvoníš a najednou je ticho. A skutečně jsme zvonili, ozvala se obrovská rána vedle mé nohy a pak už bylo jenom ticho. Takže teoreticky někdo z vás mohl u toho zemřít. To asi Kdyby stál na špatném místě ve špatný čas. Zemřít asi ne, ale jako pěkně by mu to tak zemřít asi jo. 500-kilový srdce, který ještě má tu jako pohybovou sílu. Tak... Ono, kdybyste věděl, jaký to je... tak těžký. 500, nevím, jestli má u Marie, nemá 500 kilo, ne? Jsem řekl 500, pardon. No, to snad nebude mít, ale nebudeš daleko. Tak spíš jako... Je velký, je velký. No. Ale je z toho záběr tady na mém YouTubeovém kanálu, který se jmenuje Honest POV, tak kdyby to někoho zajímalo. Honest POV, mám kanál, má prostě 27 odběratelů, tak tam je nahraný, jak zvoní Ondra a Marie. Dobře, takže co tě vedlo k tomu, aby si začal vybírat peníze na Jana? To byl Ondřejův nápad. Ondřej je boháč zvoníka a řekl, hele, pojďme místo toho, aby turisti kupovali blbý zámečky, lásky a věšeli je na Karlův most, na Jana Nepomuckýho, tak pojďme vybrat peníze na zvon svatého Jana Nepomuckýho, který koupíme. A vybralo se víc než 200 000 během pár hodin a ten zvon se koupil. A u koho jste odlejvali ten zvon? Zvon se odlejval v dílně pana Grassmayera v Innsbrucku, kde si předpokládám taky několikrát byl, což doporučuji na výlet, je to super. Kdybyste tam někdy, Radku, kdybyste se tam někdy Radku chtěl podívat. To někam napíšu určitě. Když jsi zmínil teď ty zámečky, mě to jak napadá, neuříznu jak někdo kdysi dávno, jakože tam přišel volně z Flexu a uříznu to celý do toho? No, my jsme to tam několikrát odřezávali, ale vždycky jenom ty jednotlivý zámečky. Jako nikdy nás nenapadlo, že by vlastně ta socha byla napadena jako kůrovcem těma zámečkama, tak nám přišlo, že jak uříznout celou tu sochu a hodit ji do Vltavy vlastně zbytečně moc. Že jsme si řekli, že jenom ty zámečky odřízneme. Tak to si možná pletu s něčím jiným, to je taky možný. To je možný, no. Ale jestli teda někdo jako řeže celý kusy plotů a soch a že to do řek, tak to je potěž teda pambu. No, nějaký magor to byl. To jsme nebyli my. Nevadí. No nic, my to budeme muset pravděpodobně tady zakončit. Blížíme se k konci. To je dobře, protože já jsem právě doskládal tu Rubikovku. Jo, to je strašný vorec seš, tady pod stolem celou dobu. Jo, jel jsem to, no. Tak dáme poslední takovou outro otázku. Janku, až pojedeš odsud domů nebo kam, pojedeš na Rekole? Pojedu na Rekole asi, no, určitě. Nebo pěšky. Dobrá. Super, to rád slyším. Já to teda taky jezdíte na Rekole? Ano. Jo. Bylo to super, díky hrozně moc a pokud se kdokoliv dívá a váhá nad přijetím pozvánky do podcastu, který se jmenuje Štýlo, pardon. Do podcastu, který se jmenuje Štýlo, tak vřele doporučuji, je to tady víc než příjemné. Díky, pánové.